Čau lidi, zdraví vás Tomík CZ, a vítám vás u druhého dílu z mojí FTB Unleashed série, kterou hraju na gamerově serveru. A hrál jsem trošičku za kamerou, jenom jsem víceméně trochu těžil. No, zase tak moc jsem netěžil. Našel jsem už první quartz krystal. <laughs> a e, posledně jsem měl nazbírané ještě tady tyhle ty keříčky jmenuje se to Maloberry nevím teda, co to přesně v překladu je. A když vysedíte tenhle keříček, tak je takový malý, pak doroste až do takovéhohle stádia, nebo takovéhohle, takhle vypadá s plodama. A takhle e, začínají potom vyrůstat jako kdyby nové výhonky nahoře do toho keříku, které se dají, si to udělám místo, které se dají Takhle sebrat, pozbírat a dá se to potom rozsadit ještě více třeba do šířky. Protože ty výhonky nerostou, nerostou, jako kdyby do boku, rostou jenom nahoru. Je to tak uděláno správně, aby se to zbytečně nějak moc nerozrůstalo, tak jako třeba korupce ve starém Towncraftu. <laughs> Ale zůstane to takhle na místě, myslím, že maximálně, teď nevím jestli dva nebo tři bloky, to může vyrůst do výšky. A já, uh, gamer tam měl ještě borůvky, takže jsem si půjčil jeden z těch výhonků a už si toto začínám rozsazovat, rozmnožovat A budu mít už tyhle ty borůvky. <hým> Co je to malobery, na to jsem teda nepřišel, není to ve slovníku, nenašel jsem nějaký překlad, takže těžko říct. A tyhle ty plody, které, z toho, které se z toho dají získat, a nemají nějak moc velkou výživnou hodnotu, ale mají tu výhodu, že když máte plný hunger bar, tak se jich můžete předjíst. <laughs> v, úvo v úvozovkách předíst a zůstane vám ta energie jako kdyby schovaná. Uh, nejde to zase úplně nějak strašně moc. Vidíte, že teďka už další plody jíst nechce, ale nějaká ta energie se tím dá jako kdyby nakumulovat a nemáte potom až tak velký hlad. Uh, takže to je taková, jak výhoda, protože jinak velkou výživnou hodnotu nemají. Potom další věc, kterou, kterou mi poradil, nebo potom i někdo to psal v komentářích. E, to jsou tyhle ty orbery, bush, a to jsou v podstatě stejné keříky jako ty e, ovocné, Akorát s tím rozdílem, že na nich rostou orečka. E, koukl jsem na Viki, měly by být umístěné v, v místech, kde je skoro tma úplná. E, nevím, roste mi to i tady. Dal jsem si to, dal jsem si to do takové temnější komůrky tady v podzemí. A v podstatě to sklízíte úplně stejně jako ty keříky s ovocem, s tím, že vám z toho padají tyhle ty tin orbery. A z těch tin orbery můžete vypéct ty nugety a z nugetů si potom poskládat ingoty. Teď chci vyzkoušet, jestli Jestli ten keřík uh, taky bude dělat nějaké výhomky, ale myslím si, že tady, tady tyhle ty to nejspíš dělat nebudou. Protože pak by se daly udělat docela jednoduché farmy na, na cokoliv a no, i když to sklízení asi taky není potom žádná radost. A další nevýhoda těchto keříků je, že dávají damage. Takže, takže to je taková malá nepříjemnost. A co tady ještě mám? E, skočil jsem si tamhle do močálu, které jsou, nevím, možná tak 100, 200 bloků tam tím směrem, pro rubber tree. A rubber tree jsem si tady zatím rozsázel víceméně jenom na to, abych z nich získal semínka. Nebo semínka, saplingy. Takže zatím jenom množím saplingy, vždycky zasadím, pokácím, nechám opadat a doufám, že mi padne ideálně, že mi padnou ideálně dva saplingy. Bo saplingy. Nevím, jak to přesně vyslovovat, ale myslím, že víte, co tím mám na mysli. Tak, pokácíme ještě tenhle ten. A a, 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 pak se vrhneme na jednu věc, kterou, kterou jsem zatím nastudoval jenom tak zběžně. A to se jmenuje Tinker's Construct. Doufám, že jsem to neskomolil, to jméno. A, jo. A v podstatě, když začnete, tak tady máte Materials and You, takovouhle knížku, kde se vám postupem času doplňují různé informace z toho módu Tinkers Construct. Takže tady je nějaká uvítací hláška, je tady napsáno, že je to magická kopie a že se, že se updateuje vždycky, když, když, je nějak změněn originál, takže k tomu i takový v uvozovkách čarovný, příběh. Tady hned je něco o těch Orberis. A tady začíná, tady začíná crafting uh, věcí, které jsou z tohohle toho módu. A myslím si, že je dobré tím módem začít, protože se pomocí něho dají vyrábět docela šikovné nástroje. Já jsem teda koukal jenom tak na půl oka na Direwolfovo video, a doufám, že, že se mi to teda povede a nic moc neskoním. Koukal jsem na jeho Spotlight a ani jsem ho nedokoukal celý a budu se snažit teda na to přijít nějak pomocí téhle té knížky. Co vím, že základ tak je vyrobit si tyhle ty blank patterny, čili čisté, nebo jak to říct, čisté předlohy nebo něco takového. Uvidím. Doufám, že to půjde i z tohohle eukalyptu. Protože tenhle eukalypt, což jsou tyhle ty, tyhle ty stromy, tak vytváří takové růžové planky. A dokonce, dokonce, i růžové styky. Myslím, že tady ještě někde mi jeden styk zbyl. Nezbyl. Nevadí, no. Stejně budeme muset vytvořit uh, i styky, aby jsme mohli udělat ty paterny. A kolik si toho vezmu? Takhle. Vidíte, růžový styk. To, to, jsem fakt ještě nežral. Tak. Teďka to nějak rozdělíme. A bylo to takhle. Výborně. Jdou z udělat paterny. Takže si naděláme 32 paternů. A se sbíráme tady ty saplingy. Ještě někde nějaké? Aha. Nevím. No, včera jsem právě ještě uvažoval, jestli, jestli tady na tom serveru si nemám hrát jenom tak, jakože pro radost, a testovat si tady třeba různé nové věci a tak podobně, a nezačít tuhle tu sérii točit ze single-playeru, ale myslím si, že asi bude asi to nebude pro mě až taková obtíž natáčet odsaď e, díly Let's Play. <coughs> Pardon. Protože protože takové ty méně zajímavé věci, jako je těžba a takhle, to si fakt můžu udělat off screen nebo můžu dělat odsud live streamy a takové ty zajímavější ty si vždycky nechám a natočím to do nějakého dílu. Tak, a abych se vrátil k tomu Tinkers Construct, A, tak z těchto těch patternů se dají potom vyrobit tyhle ty nástroje. Takže to Stencil Table. Takže ten, ten si vyrobíme. Šup. Šup. Paráda. Máme stolík. A další věcička, která tu je, tak je part crafter a pattern chest. A tuším, že tam bylo ještě něco s crafting tablem. Jo, jo, tool station. Takže tyhle ty čtyři základní a jak tomu říct? oni to nejsou mašiny. Mm. A to je Fakt mě nenapadá. A jak, jak tomu říct? No nic. Vyrobíme to a pak uvidíme. No prostě pracovní stoly nebo něco, něco podobného. To je v celku, v celku fuk. A trošku vyprázdním. ať tady mám prostor. Tyhle ty jsem možná mohl už sníst Ať tu nemám zbytečně jeden item navíc, tak. A, a, a teď uděláme z logu. Doufám, že to jde i z Rubberwoodu, Rubberwoodu. Tak nejde, tak to musí být asi obyčejný, ale ten bych tady měl taky někde mít, super. Takže tohle a tohle. <coughs> počkat, počkat. Part Builder. Tak ten už mám. Jo, ten jsem vlastně dělal asi jako úplně první. E, takže teďka tenhle ten byl z, z Workbenche. Pak tam byl jeden z čestky, takže si vyrobíme čestku. <coughs> Čestka, hang Pattern, Šup. Teď mrknu do té knížky, protože mi nějak uteklo, z čeho byla ta poslední věc. A log to mám. Park rov, teda, Pattern čest, Tool Station. Aha, takže bych neudělal nakonec tu Tool Station. Je to možné? Mně se zdá, že jsem craftil o no nic. Crafting table. A to se mi zdá, že už part builder. Part builder, no jasně to mám. Tak počkat, co mi chybí. To je nějaké podezřelé. Part crafter. Pattern chest. Tool station. Aha, tak oni jsou. Oni jsou jenom tři, ty, ty stolky. Tak kde jsem přišel na to, že jsou čtyři? Já. Jasně, ten stencil table nemám. Takže takhle. Doufám, že to půjde takhle. Jo. Stencil table taky mám, čestku mám, mám part builder, tak to jsem z toho, to jsem z toho osal teda. nic, postavíme si tady tyhle ty stolky a podíváme se, k čemu slouží. Tak se podívám na to video a zjistím, že jsem byl za úplného pitomce. <laughs> Klasicky. Tak, jo jasně. A tady by se měly dávat ty paterny a tady by se měl dát vybrat jako kdyby tvar, který z toho budeme chtít dělat. A slouží to k, vyrá k vyrábění nástrojů. Jak vidíte, tak tohle to jsou třeba násady, tohle to je násada na krompáč. Tohle to je násada na lopatku, tady to vypadá jako násada na meč. Aha, tak tady to je krumpáč, to, co tam bylo předtím, to nevím. Čekat, když to vrátím. No, to je jedno, je tady toho víc. A ukážeme si, jak třeba vyrobit takový, takový lepší krumpáč. Takže vyrobíme si jeden plánek na, nevím jestli, ne, to není násada. To je, to je, ta koncovka prostě, co bude železná nebo nějaká jiná. Tak, teď budeme potřebovat ještě nějaké madlo. A to je... To je rod. ROD. Teď jenom nevím, jestli to tu nějak někde najdu. Teď tohle tool rod pattern. To by mělo být ono. Doufám teda. <laughs> A pak by měl být ještě jedna věc, která to bude jako kdyby spojovat. A to je tenhle ten křížek. Tool binding. Bo binding pattern. Tak. A když máme tohle, já jenom doufám, že ten rod, že to je fakt taková ta rukojeť. A teď by se to mělo šoupnout do tohohle. A Zůstane to tam? Jo, zůstane, super. A já si vezmu nějaký iron. Aha, nevezmu. Jo, vezmu. A máme jenom jeden. Já dám ještě vypéct ten ostatní. Takže takhle. A nějaké uhlí by to chtělo. Nějaké uhlí tu máme, super. Paráda. Tak, A jasně a teďka, když tady máme PicX head, jako kdyby hlava toho nástroje plánek, tak tady dáme materiál. O, ono se nic nestane. <laughs> Jejej Tomíku, ty jsi to měl zkusit předtím, než tady začneš chytračit. A možná to potřebuje více železa. Uvidíme. Vezmeme když tak víc. A podíváme se, proč, proč to teda nějak nechce nic dělat. No a ono fakt nic. Ani tady nic. Pár plader. Tak to jsem z toho fakt dělen, ale počkat, nemusí to být takhle třeba. A přitom s Ironu by se to mělo dát vyrábět. Nebo nemusí tady být takhle obojí. Tyjo, tak já si to asi ještě nastuduju. Ať tady, ať tady nejsem za totální lamu. A za chvilku jsem zpátky. No, tak tady koukám do té knížky a nějak jsem si vzpomněl, že tam byla potřeba ještě nějaká knížka na materiály. Takže tu si teďka asi vyrobíme a zbyl mi někde nějaký. Nezbyl, já jsem to rozsadil tady dole. A sugar cane, jako kdyby na knížky, potom později. Takže ho to trošku posklízíme, uděláme papír a zkusíme teda vyrobit tu knížku. Ale ještě jsem, si, ještě jsem se teďka díval na, na ty stolky a tenhle ten ten nejde vyrobit, protože z toho mi to háže z crafting table a z toho blank patternu mi to, mi to háže stencil table, což je ten, tenhle ten. Ne, tenhle ten. Protože crafting table, prázdná předloha. Ne, tak part builder ale ten mi to vyrábí už i z tohohle, ne? Jasně, part builder. Takže to je, to je nějaké divné. Ten recept tam bude možná ještě nějaký jiný. Nicméně, teďka si vyrobíme uh, tu knížku. Doufám, že to bude takhle. Uh, Materials and you. To by měla být tady ta stejná knížka. A když ji dáme ještě jednou do crafting table. Počkat, počkat. Aha, ona se mi to najednou objevila z ničeho nic. Tak možná mi tam skočila, aniž bych, aniž bych o tom věděl. Už přitom, když jsem začal používat jako kdyby ty patterny. Aha, tak to bude nejspíš ono. No, takže teďka se mrkneme na ty materiály, které tady jsou a co budeme moct použít. Pickaxe head, tool rod a tool binding. To je to, o čem už jsem mluvil. A tady se potom dají vyrábět ještě lopatky, další nástroje. A dají se potom i různě vylepšovat. A to zkusím tak nějak proskákat, zkusím si to pročíst až potom. Ať se dostaneme k nějakým těm základům. A. A. a ja. Tady máme iron. výborně. Tak doufám, že teďka už by mi to mohlo dovolit, když jsem tu knižku použil, a něco z toho vyrobit. A nedovolí. Jak to? To není vůbec fér. Dobře, dobře, tak eh, jdu ještě jdu studovat ještě kousek dál. Aha, takže už asi jsem přišel na to, kde je ten problém. A možná bude potřeba ty nástroje začít vyrábět jako kdyby od těch horších až po ty lepší. Protože teďka jsem tady zkusil dát uh, plenky a už mi to dovolí vyrobit uh, násad, uh, násadu hlavu toho krumpáče. A teďka zkusím ještě vyrobit, to vypadá jak obyčejný steak. No dobře, tak vyrobíme ještě ten rod. A vyrobíme ještě, jo, tady vlastně, uh, tím, že mám vedle tu čestku, tak tady si můžu odkládat ty paterny tom jsou vidět i tady a tím, že je to u toho builderu, tak uh, tu GUI té, té knihy, knihy té čestky se mi objeví tady na boku. A teď teda zkusíme vyrobit ještě tohleto. Výborně, dokonce to jde i z toho styku, co mi zbyl. Takže ze dvou plenků mám všechny, všechny věci, které jsou potřebné na sestrojení dřevěného krumpáče, což je fajn, ušetří to matroš. No, ale teďka mi pořád chybí ta poslední, ten poslední stolek, ve kterém se ty věci dají dohromady. A buď mají někde, no, jsou vývojáři nějakou chybu. No, ne je fakt, že tenhle ten mod je pořád ještě beta, ale <laughs> jak mám uh, vykraftit podle mě je to ta Tool Station. A to tu, tu nemáme jak vyrobit, protože, protože když dám Crafting Table a ten Blank Pattern dohromady, tak nedostanu Tool Station, ale dostanu, dostanu, tuším, nevím jestli Stencil Table. No prostě dostanu úplně něco jiného. Tak já zase chvilku budu laborovat a jakmile na to přijdu nebo něco vymyslím, tak se zase ozvu. Tak, už jsem na to přišel. <laughs> Byl to takový docela oříšek, ale když jsem se podíval na tenhle ten crafting table, který jsem dělal z toho eukalyptového dřeva, tak on je takový narůžovělý. A asi je tam nějaká chyba v receptu, že ho to nebere jako normální crafting table. A protože schválně vám to ukážu. Je, on se tváří jako normální crafting table, ale přitom je takový narůžový z eukalyptového dřeva. A když ho dám do toho receptu, tak mi udělá part builder. Ale když tady dám obyčejný crafting table, tak už mi to vyrobí tu tool stationu, kterou potřebujeme k sestavení toho nástroje. No. A tady bychom to měli rád teda všechno dohromady. Nějak. Počkat, počkat. Že by to taky ještě nebylo ono. Aha. Tohle to totiž vypadá jako věc, kde se potom, kde se to všechno potom nějak uh, upgradeuje. No. Tak jsme zase u toho, že laboruju a vypadám tady jako největší lama. Možná jsem si to mělo odzkoušet ještě předtím. Co to dát třeba takhle obyčejně v craftingu dohromady? Co to udělá? Neudělá to nic? Jak to? Co? To mě tak štve. Počkat. Tak ještě leda to zkusit. Třeba takhle. Ne, nic. Sakraš. Já mrknu do těch knížek, protože ty mi zatím vždycky docela pomohly. Jasně, jasně, knížka, materiály, ale to jsou jako kdyby jenom pece tak mrknu ještě do té materiálové knížky. A, protože tu jsem teďka tak nějak rychle procházel a díval jsem se i na ty nástroje. Třeba se mi líbila ta, ta, tady ta motyka, která, která podle mě kombinuje sekirku a lopatku, což je zajímavé. Pak tady jsou různé meče. Široký meč, dlouhý meč, rapír, dýka, pak je tady nějaká pánvička, tam psali něco o tom, že se to dá použít jako zbraň a nebo jako nástroj na přípravu jídla. A pak tady jsou nějaké bojové cedulky. <laughs> to nevím, co je šizel, to je tuším, kladivo. No je tady to spousta. A tady jsou potom i ty materiály. Ta tady to ukazuje různé vlastnosti těch materiálů. A podle toho, z jakých materiálů si se skládáte ten nástroj, tak má potom třeba rychlost, odolnost a takhle další věci. Uh, pak tady, tady na poušti, nebo tady konkrétně v tomhle místě, se mi spawnují takový modří slimeové, Už jsem jich pár zabil, takže mám i pár těch modrých slime doufám, někde. Aha. Jo, tady jsou. Uh, a, z nich se potom dá vyrábět. dá se vyrábět nějaké modré perly. Já toto jenom proklikám, až se k tomu dostanu. Jo. Uh, nebo spíš slime krystaly. A to se vyrábí zase z hlíny, z písku a z těch slime ballů. To se Z toho vzniknou tyhle ty bloky, které když se vypečou, tak z nich dostanete ten krystal. A, a pak je tady papír, papers taky. Ale mě by zajímalo, jak dát ten nástroj dohromady. Jo, tady už jsou vidět ty upgrady v té toolstationě. E, když se tady dá třeba tenhle ten, co to je nějaký lava, lava krystal, tak při kopání vám to bude ty materiály rovnou i vypíkat. Tady pokud uděláte z e, mossy stoneu, e, tuhle tu věc, tak když ji dáte na ten krumpáč, tak se bude sám opravovat. Ale pořád tady nevidím, kde se to poskládá dohromady. Takže ještě momentí, já si to zjistím a za chvilku jsem tu. Takže už jsem na to konečně přišel. Je sice noc, je tady teďka nějaký CZ takže nejde se ani vyspat. Doufám, že mě tu ty monstra nebudou obtěžovat přitom. Ale dává se to dohromady zase v té tool station. A tady se dají přepínat různé režimy. Takže tady to je jako kdyby opravování, modifikace, upgrady. a tady se dá poskládat ta samotná věc. Takže když tady dáme dohromady tyhle ty tři komponenty, tak z toho dostaneme co zatím dřevěná, nebude asi až tak moc účinná jako potom železná nebo z těch dalších materiálů, ale myslím si, že je účinnější než ta z toho normálního dřeva. A ještě další taková věc. Já mám strach z těch, jo vydat. tady je ten modrý slime. A Enderman, no to bych potřeboval, ale na toho si budu muset vyrobit takovou tu oh, Díku ze stříbra, ať se mi lépe zabíjí. Tak zatím tady pozabijím toho slime a Endermana si nebudu všímat. A doufám, že ostatní monstra se budou zatím držet dál. Jenom jsem vám... Ježiš, Creeper. E, chtěl ukázat, jako kdyby ty vlastnosti toho nástroje. No, skeleton, super. Na tebe jsem tu čekal celou dobu, až tady do mě začneš střílet, ty byl jeden. No, snad si mě ostatní všímat nebudou, už se rozednívá, takže... Takže bych to mohl tak nějak přežít. A co jsem to chtěl? Chtěl jsem ukázat, Jasný. teďka to mám za slime. Jo, skelet, oh, skeleton. Zombík. Aspoň, že z nich padají ty šárdy. Uh, pak bych si chtěl udělat minimum stone. Tak, uh, tady to ukazuje v podstatě ty vlastnosti, jaké to má, že to má nějakou durabilitu 58 z 59 uh, mining speed a mining level stone že to může jako kdyby to je jaké rudy to může rozbíjet. Uh, myslím, že iron bych tímhle tím nerozbil. Uh, nicméně bychom mohli vyskoumat nebo použít nějaké další materiály na výrobu těch součástí iron mi to asi ještě nedovolí ne. Takže teďka bych měl možná po, zkusit použít Stone. Takže mrknem, jestli tady mám vypečený nějaký Stone. Vypečený, vypálený. Nic tady nevidím. Takže dám vypéct Stone. A zkusíme něco udělat z toho. Protože fakt netuším, jakým způsobem jiným by se to dalo jako kdyby, nebo objevovat ty, ty nové materiály, které se dají použít. Možná to opravdu musí jít nějak postupně. Takže vezmeme stone, dáme ho sem a vyda. Stone mi to dovolí. A po stonu by mohl být iron, takže teďka ne, iron nic. Takže to budu muset na to ještě přijít, jakým způsobem se dají dělat lepší a lepší věci. A nicméně, pro tenhle díl by to bylo asi všechno. A, a když tak mi napište do komentářů, jestli si to mám dopředu raději příště nějak nachystat, nebo jestli na to mám přicházet tak nějak během natáčení toho dílu, hmm, sám nevím, no, jako. Sám za sebe bych si to pro, pro příště radši asi nachystal dopředu, ale pokud, pokud vás baví takové objevování s Tomíkem v přímém přenosu, tak klidně napište a můžeme, můžeme v tom pokračovat. A pokud se vám teda tenhle díl líbil, tak určitě nezapomeňte nechat like. A pokud nemáte u mě odběr, tak mi dejte odběr. A budu se na vás těšit u některého z mých dalších videí. Čau, čau.